Trendem dnešní doby jsou zvyšující náklady a samozřejmě týká se to i zemědělské činnosti a proto je potřeba prostě ty náklady rozklíčovat. Zemědělci jako prvovýrobci ve většině případů nejsou schopni ovlivnit svoje ceny, za které vlastně budou prodávat. Z naší strany jsme možná maximálně mohli mít tušení, jak ty náklady rozklíčovat, ale neměli jsme vědomosti a zkušenosti, aby jsme se do téhle problematiky prostě mohli nějak zapojit a podívat. Proto bylo bezpodmínečně nutné, aby jsme využili zkušenosti externí firmy. Proč jsme tady? Jsme tady z důvodu jednoduchého. Spojujeme to, co pomáhá moderně řídit oblast zemědělství. A to nejenom po stránce monitoringu, to znamená, že měřím a sleduji, ale i vyhodnocuji. Zemědělec potřebuje vědět náklad v jeho produktu. A jeho produkt je litr nebo kilo. Zemědělci používají zařízení, které jim pomáhají tu výrobu provádět. Chladí, vytápí. A my jim pomáháme optimalizovat spotřebu. Technologie ve smyslu senzorů nám poskytují informace o spotřebě elektrické energie, plynu, vody, světelných podmínkách, teplotě, vlhkosti a podmínkách, které jsou nutné pro zemědělskou výrobu. Ať už je to množství srážek, množství vody a podobně. Nazbíranými daty jsme byli velmi překvapeni, co nás stojí v chlazení mléka. V prvním kroku jsme upravili ovlivnitelné náklady. Světelný režim ve stájích, upravili jsme jednotlivé topení ve stájích, větrání, ohřev teplé vody a tak dále. V druhé fázi jsme zoptimalizovali jednotlivé spotřeby v rámci střediska, aby jsme eliminovali riziko překročení maximálního odběru elektřiny. Potenciálem našeho produktu je nejenom efektivně řídit energetickou spotřebu, ale i řídit výrobu jako takovou. Z mého pohledu bylo velmi zajímavé sledovat IT specialisty. Nebylo to jenom prostě o odvedené práci, ale cítil jsem z toho obrovskou lidskost.